Je 23. prosince roku 1888 a jsme ve městě, tehdy spíš městečku Arles na jihu Francie. Slunečnou oblast Provence vyhledává v té době řada malířů a tady v Arles bydlí v jednom pokojíku v takzvaném žlutém domě hned dva. Vincent van Gogh a Paul Gauguin. Jsou to přesně dva měsíce, co jsem 40-letý Gauguin za svým o 5 let mladším přítelem přijel. Návštěvu zorganizoval Vincentův mladší bratr Theo, obchodník s uměním, který Vincenta celý život podporoval. Teď má však vážné obavy o bratru v zhoršující se psychický stav. Vincent trpí záchvaty úzkosti, nekontrolovanými stavy, které si zpětně vůbec nevybavuje, trápí ho přeludy a vnitřní hlasy. Theo tedy Gauguinovi slíbí, že bude hradit jeho náklady v Arles, jen aby dělal Vincentovi společnost a dodal mu trochu životního optimismu. Zpočátku se zdá, že to vychází. Oba muži společně tvoří a zdá se, že jejich excentrické povahy se mohou vzájemně doplňovat. Časem však jejich rozdílné názory na to, jak malovat, Vincentovi psychické výkyvy a Gauguinův pocit nadřazenosti vedou k hádkám a stále prudším konfliktům. Všechno vyvrcholí den před Vánoci. Tehdy Gauguin Vincentovi oznámí, že takhle už to dál nejde a že z Arles odjede. Prozatím chce přespat v hotelu. Zoufalý Vincent vezme břitvu a v záchvatu úzkosti si odřízne značnou část levého ucha. Pak ji zabalí do papíru a pošle 17-leté uklízečce v nevěstinci, kam oba s Gauguinem chodili. Zřejmě proto, aby ji předala jeho příteli. Gauguinovo rozhodnutí to pochopitelně nezmění, za to Vincent málem vykrvácí a jeho další cesta povede do ústavu pro duševně choré. Zbývá mu rok a půl života, které stráví povětšinou v hlubokém smutku a osamění. Přesto, nebo možná právě proto, vytvoří v následujících 19 měsících na 250 překrásných obrazů, které vynikají svébytným stylem, pestrými barvami i ojedinělým pohledem na svět a z nichž i ten nejlevnější má dnes hodnotu desítek milionů korun. Vincent van Gogh se narodil v roce 1853 v Zandertu na jihu Holandska. Rodiče byli protestanti patřící k reformované církvi, v příbuzenstvu měl kazatele i obchodníky s uměním. Tomu, že by se měl stát malířem, dlouho nic nenasvědčovalo. V dětství sice kreslil, ale žádný výrazný talent se u něj neprojevoval. Od 16 pracoval u firmy prodávající umělecké předměty, pak se pokoušel o studia teologie nebo působil jako laický kazatel. U ničeho z toho nevydržel. Všude se totiž po čase projevilo to, s čím bude bojovat celý život. V určitých chvílích bylo jeho chování za hranou toho, co bylo běžné a společensky přijatelné. Tehdy to ještě nikdo nepovažoval za projev duševní nemoci, ale lidé se v jeho společnosti v lepším případě necítili dobře, v horším je znechucoval nebo rovnou děsil. Většinu života tak prožil na okraji lidského společenství, jako nechtěný a nemilovaný outsider. Přitom on sám netoužil po ničem víc, než po přátelství a pocitu sounáležitosti s druhými lidmi. Nešťastné byly také všechny jeho životní lásky. Vždy se buď dočkal ostrého odmítnutí, nebo byla proti rodina dívky. V jednom případě, když žil půl druhého roku s prostitutkou Sien Horníkovou, alkoholičkou s malou dcerkou, které se v mezidobí narodilo ještě druhé dítě, se proti vzájemnému soužití postavila pro změnu Vincentova rodina. Van Gogova umělecká cesta se doopravdy začíná psát někdy v roce 1880. Tomu už bylo 27. Skutečně, prakticky celé své dílo, čítající skoro 1000 maleb a stovky kreseb, vytvoří za posledních 10 let svého života. V roce 1881 začal Vincent malovat v ateliéru manžela své sestřenice Antona Mauvého, který byl hlavním tvůrcem tehdy úspěšné Haagské školy. Van Gogovy obrazy z té doby jsou temné a velmi často představují svízelný život chudých lidí a jejich utrpení. To platí i o prvním opravdu velkém Vincentově díle Jedlící brambor z roku 1885. V
témže roce napíše Vincentovi z Paříže jeho bratr Theo, že má potenciálního kupce a ať mu pošle nějaká svá díla. Neprodá se nic. Vincent se na bratra zlobí, ale ten mu odpoví, že jeho temné tóny nemají v impresionistické Paříži šanci na úspěch. Tím je de facto připravena půda pro zásadní změnu Van Goghova stylu. V březnu 86 přijíždí za bratrem do Paříže a sestěhují se dohromady. Po necelém roce bude Theo popisovat jejich soužití jako téměř nesnesitelné, ale Vincent se zde seznámí s tehdejší pařížskou bohémou a vytvoří první díla, která nesou jeho, dnes tolik obdivovaný rukopis. Začátkem roku 1888 se Vincent stěhuje do Arles. Hádky s bratrem, jeho nejbližším člověkem, už byly pro obě strany příliš bolestné. Nikdy však nepřinesly jejich odcizení. Theo a Vincent si i nadále vyměňovali stovky dopisů, díky nimž je dnes Vincentův život zdokumentován tak dobře, jak jen život nemocné a tolik strádající duše zdokumentován být může. Byly tu i další důvody pro stěhování na teplý jih. Vincent měl podlomené také fyzické zdraví. Mohlo za to jeho bezuzdné pití, zejména absintu, takřka neustálé kouření a zoufalá životospráva, když žil třeba několik měsíců bez teplého jídla. Theo mu nikdy nepřestal posílat pravidelnou apanáž, ale Vincent utratil většinu peněz za barvy a malířské náčiní. V Arles se Van Goghův talent promítl do mnoha jeho vrcholných děl. Vincent maloval portréty, zátiší i výjevy ze života, ale hlavně chodil po kraji a zachycoval neopakovatelným způsobem místní přírodu. Why do you paint? When I paint, I stop thinking. About what? I stop thinking and I feel that I'm a part of everything outside and inside of me. Jenomže Vincentovo okolí podivínského malíře za svou součást považovat nechce. Má z něj strach. Po incidentu s uříznutým uchem se píší občané Arles petici požadující jeho umístění do ústavu. Na jaře 89 tak Van Gogh přijíždí do léčebny pro choromyslné v Saint-Rémy a stráví zde celý rok. Nejvíc tady trpí tím, že nemůže chodit do otevřené přírody. Maluje tedy zátiší, nemocniční dvůr a zahradu a vrací se k některým starším motivům, jak svým, tak i jiných malířů. Mezitím si v Paříži všimnou jeho tvorby první kritici, ale o koupě jeho obrazů nikdo nestojí. So God gave you a gift so you could paint this. Yes. I don't want to hurt your feelings, but don't you see that this painting is... How can I say? Unpleasant. It's ugly. Sometimes I think. Yes. Well, maybe. Go on. Maybe God made me a painter for people who aren't born yet. Possibly. Z léčebny Vincenta propustí v květnu 1890. Přestěhuje se do malého městečka Auvers-sur-Oise nedaleko Paříže, aby to měl blíž k bratrovi. Za dva měsíce tady namaluje přes 70 obrazů. A pak přijde den, kdy Vincent vyjde jako obvykle malovat do polí a večer se vrátí do hostince Ravu, kde přebýval s prostřeleným břichem. Policistovi, který přijde incident prošetřit, řekne: nikoho neobvinujte, chtěl jsem spáchat sebevraždu. Taková je také dodnes oficiální verze. Celý případ však nese řadu nejasností a tak se pozdější badatelé kloní spíš k závěru, že Vincenta neúmyslně postřelili místní výrostci. Ať tak nebo tak, nic to nemění na tom, že Vincent byl se svým odchodem z tohoto světa smířený. Jeho stýraná duše už prostě nemohla dál. Navíc velmi dobře cítil, že pro svého bratra Thea, který se nedávno oženil a před půl rokem se mu narodil syn, se stává nezvladatelnou přítěží.
Theo přijíždí do Auvers hned, jakmile dostane zprávu o neštěstí a Vincent van Gogh mu 29. července 1890 ve věku pouhých 37 let umírá v náručí. Nešťastný Theo, který sám zemře už za 6 měsíců, později napíše, že poslední Vincentova slova zněla takto. Smutek potrvá navždy.